like you know. Takže ahoj lidi, vítám vás u hry Skyrim. Ano, přesně tak. A pro vás teda smutnou zprávu, řeknu i tam to video. Videa nebudou tak často, už jste si to mohli všimnout vlastně po prvním partu. Kvůli tomu, že se mi zhoršila upload z 22,6 GB za hodinu. Teďkon mám asi jenom kolik, počkat, kolik to bylo, se 700 MB za hodinu, takže se mi to zhoršilo tak o 20krát zaokrouhleně, jo. Tak to bylo hrozný a štve mě to. Takže myslím, že to tak bude i lepší, že se budete víc těžit na ty videa. No ano. Out. Smulička. Tak, jsme zde, tamhle už. A první. Oh yeah, úplně vyskyl. Jež brák. Oblečení, kožešinová zbroj, tohle lepší jsem koukal. Čum, tak jsem udal tu hlavu. Oh yeah. Škoda, že nemůžu odkopnout, když se tě vydělat dopředu. Dlouhý ruka, já mám jaký dlouhý, ne? Granát. To bude pický, halo. Zprava. Halo. A to nikdo. Já dobré, nic. Slyším nějaký zvuky. No já tady se pamatuju tady akorát jedna nepříjemná věc, když úplně legnu. Nevím proč. To je trapný, je to hnusný. Tak dostanou se do menší rozlišení, čekejte. Jsem zpátky a rozlišení se nezměnilo. Oj, já nemám horní část. Oblečení. Come on. Já ho netrefil. Daj! Motherfucker! Konec. Co skrýváš? Louč, to nepotřebuju. Proč já vždycky nemám oblečený dope, ale... Tak.
Bylo víc. Jo, už se vzpomínám. Kde bylo had a tamto, takže... Had a ryba, nebo co to je. Potom, tadyhle taky had. Čekat, had, ryba, takže... A ryba. Jo. O, kámen duší. Urna truhla. Kámen duší. Oh yeah. Prázdná urna. Zloděje si číst nebudu, protože nemám si dobrý zkušenosti. Proti zavřeme. Takže teďka nás přepadne úplně popří. Ty vole, jestli lek, já myslím, že tady nic nebude. Ty krása, já se prostě leknu nějaký rekrysy. A bylo to odporné. Jsou drahý ty svitky, některý. Jo, hele, tady toho jsem se úplně posral, když jsem zahrál poprvý. Nevím proč. Fuj. Nemám rád pavouky. Ty jsi cikánka! Šípy se vezmu, dík. No jo. Urna. Jsou zlaťáků. Máme zlata. 274 jenom, jo. Pohřební urna. Jo, to tady budou první zombíci. No, teda mumie. Braugir, no. Epický ten meč nordský. Já se vezmu, budu používat jako květa. Tak. Budu používat vždycky v té takovéto chvíle, kdy nebudu mít manu. Ne, já jsem to úplně zapomněl. Shit, jak jsem to obcházel, tak to. Musím přeskočit vlastně. Ohoho, fuck you. Leč. Tady ten se pak probudí, to vím. Jaj. Umři!
Oje. Tebe si prohlídnu. Tak. Počkej, kolik že to prodám? Tady to je celkem hodně. Mně v mém případě. Teď koukejte. No tady takovýhle to věci nemám štěstí. Oh yeah! Co dělá? Dobře, jsem tady pnul. Čekaj, jde ho zpět. Oh yeah, co to je v tom stropě? Oh ne. Já moc používám manu, ono stačí, koukám. Jo, hala. Počká, pojď sem. Yeah. Tady pěč. Smůla. O, tak ne, tak moje smůla. Když to stačí, tak to. Oh yeah. A zase nemám oblečení. Jak je to možné? Stříbrný ingot. Ingot. What the fuck? No to nechám, proč si pořád ty vole sundává tričko, to je tady takový bedro nebo co? Tak pojďte. Oh no. Stačí takto. Seknout. Já toto. Seknout. Můžu se do prachy za ty meče celkem velké. Třeba. Jo, tady to otevřeme. Tady to si vůbec nepamatuju, jo. Trošku si něco vybavu. LOL. Že by mě to připomíná. Ne, tak nevím, to by připomíná ten začátek. Už myslel. Co je ty koní vykoule? Půle. Svět ohnivé gule. Nechte mě. Ten kolčevak tady. Jo, tady budu potřebovat, jo, přesně tak, to se úplně pamatuju, tohle místo. Tak já jsem měl zrovna toto, tak mi to paštvalo, že to bude drablíka a mi duší, nic takovýho. Ne. Ale za ty svítky mám prachu jako taky dost.
Jo, bolí břicho, oje, to bolí. Fucking asshole! Die. Čedník. Ne. Ametyst. Jo. Svatyně temných mod. Mod. Mody. Ne, přestanu se chovat jako idioti. Je to zase už byl 500 kirky. Hej, zůstaň ležet. Slyšíš? Hledat. Ocelový ingot. Jo. Já to do ní netrefím. Taky výzkaz tě trast. But I set fire to the rain. Jo, už jsme na konci. A mi na chybí zlatý spár, takže my jsme něco zapomněli do prčic. Musím to prohlídnout důkladněji. Padám snad na to, že to chci prohledávat důkladněji. Větší citlivost mi dopadá odráždí zobrazení, ne. A pojedám na max klidně, ale... To je ono. A já to asi ukončím, protože musím jít. Čau.